11. února nás opustila vsetínská rodačka, zpěvačka a osobnost paní Jarmila Šuláková. Zemřela ve věku nedožitých 88 let. Žila pro své fanoušky, žila pro odkaz lidové písně, pro svůj obrovský dar hlasu z hůry a zkrátka život žila naplno a užívala a je to pro nás velká ztráta. To byla obrovská síla, obrovská energie a to taky nemá každý a charisma. To teda musím říct, že takové charisma jsem já u těch zpěváků viděl tak akorát spíše u zahraničních kapel. Jo? Takže to si myslím, že opravdu 50 až 100 let tady takováto zpěvačka nebude a toto jsme určitě ztratili. Jarmila Šuláková svým účinkováním ve skupině Fleret přiblížila folklorní píseň dalším generacím. Co můžu říct, co mě teda překvapilo, když jsem byla na Vizovickém Trnkobrání, kde už Jarka hrál s Fleretama, tak mě úplně udivilo ten dav těch mladých lidí, jak ji prostě vítala, jak největší hvězdu, možná víc než Monkey Business třeba, a jak zpívali současně i s ní. Tak to mě velice překvapilo a potěšilo. Při natáčení této reportáže jsme si vyslechli i mnoho veselých zážitků s paní Jarmilou a ty dokazují, že byla vždy lidově řečeno pro každou srandu a život si užívala naplno. Já myslím, že pro všechny je to veliká ztráta, pro všechny Valachy, pro všechny Vsetiňáky a pro mě také velká ztráta, protože Jarmila byl pojem, který byl znám nejenom v republice, ale i v zahraničí, to je známo o ní. A já si vzpomínám, že začátky byly velice krásné, protože jí bylo asi 25, mě 15. Město Vsetín společně s rodinou paní Jarmily Šulákové připravilo vzpomínkové odpoledne. To proběhne ve Vsetíně v kině Vatra 16. února od 15 hodin.